Správný bojovník využije vše, co má po ruce. Mm-hmm. Posloucháš mě vůbec? Spíš uvažuji, zda jsme se ztratili my, anebo oni. Dobrý postřeh, mladý. Co teď? Teď počkáme. Ale zatím se trošku občerstvíme. Hlavně žádný problém. Strýče, já problém. Vidím, že si chceš hrát. Tak co to bude? Nichu, karty. Kdo vyhraje, může dát tomu druhému facku. Prohrál jsi. Správný bojovník využije vše, co má po ruce. Můj pane! Kde pak jste, veliteli? Všechno v pořádku, hráli jsme tady s Kasoukar. Zase si nesklamal. Strýče, ale já ty problémy opravdu nevyhledávám. Rozhodně je přitahuješ. Ale ukázal jsem jim to. To víš, že jo.